Cyklistika je jasně nejoblíbenější sportovní aktivitou Čechů a v době koronaviru se počet cyklistů v ulicích a na silnicích ještě zvýšil. Zároveň jsou ale cyklisté také účastníky 4000 nehod ročně a jednou z hlavních příčin je nedostatečná vzdálenost řidičů při jejich předjíždění. I proto vznikla kampaň 1,5 metru, která chce právě na důležitost dostatečné vzdálenosti upozornit. Respektujme se, jde o život. Problematika předjíždění cyklistů je hlavně v tom, že člověk si musí uvědomit, že každý den je profesionál. Na kole může jít i babička, která jede pro rohlíky nebo rodina s dětmi a pro ty ta tlaková vlna je strašně nebezpečná. Musím zaklepat, že nemám ty nejhorší zkušenosti. Petr Vakoč, který byl sražen, tak dopadl mnohem hůře. A nebo můj kamarád v Itálii, Michele Scarponi, bohužel zemřel. Když jsem na kole a někdo mě předjede hodně blízko, tak říkám si, co jsem asi honí hlavou, proč takhle zbytečně nás ohrožuje a jestli si vůbec uvědomuje, co všechno se může stát a tím, co jsem si prožil, tak vím, k čemu může dojít. Cyklista se může vychýlit z toho směru plus minus někde metr, objíždí díru, objíždí kanál, foukne mu vítr a když to je zrovna v tom manévru, kdy vlastně ten řidič vás předjíždí úplně v řádu centimetrů, tak ty následky můžou být fatální. Buďte vždycky od toho, čo predchádzate, aspoň meter a pol, vzdialenosť meter a pol. A my u tématu zůstáváme. Ve spojení s námi je koordinátor kampaně Alexander Kliment a zdravím také jednoho z ambasadorů kampaně cyklistu Romana Krojcigra. Pánové, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Romane, otázka na vás. Je pravda, že s nápadem na tuhle kampaň jste přišel vy a pokud ano, tak bylo to na základě nějaké negativní zkušenosti právě třeba s předjížděním řidičů? Tak pravdě řečeno vzniklo to hlavně na základě toho, že cestuju hodně po Evropě a na tom kole strávím hodně času a v autech taky, takže vidím, co se na těch silnicích děje a pak Saša s ženou se do toho a s našimi ambasadory se do toho pustili, se do toho vrhli po hlavě a zatím ten projekt vzniká tak, jak vzniká. Vy jste teď říkal, že hodně cestujete samozřejmě v zahraničí, tak jaká je ta vaše zkušenost třeba v zahraničí? Jsou tam řidiči k cyklistům ohleduplnější? Tak já bych řekl, že v poslední době, teďka po tom období pandemie, jsou všichni všude trošku nervózní. Ale předtím, než tohle nastalo, tak třeba v Itálii, ve Španělsku, tak to bylo mnohem bezpečnější. Ty řidiči respektují ty cyklisty a dávají na ně pozor, protože si uvědomují to riziko, že prostě, že stačí strašně málo k tomu, aby se stalo neštěstí. Sašo, tak nám řekněte prosím, jak vznikl vlastně ten 1,5 metru. Z čeho to vychází? Je to nějaký výzkumem posvěcené číslo, které dokazuje, že to je ta vzdálenost, která už je bezpečná? Já jsem nedávno dostal do ruky takový zajímavý znalecký posudek, těch je daleko víc, ale tady ten mě velmi zaujal, protože se tam píše o sinusoidě, o tom, že vlastně cyklista zkušený jede v takové vlnovce, která má zhruba půl metru, ale dítě nebo cyklista, který zkušený není, je to až metr a půl a takové ohlédnutí, když třeba na vás někdo zatroubí nebo když prostě dítě se ohlédne na rodiče, tak je to až metr a půl. To znamená, že když já jako řidič předjíždím cyklistu, snažím se mu nechat právě minimálně tenhle prostor. Druhá věc je, že každé auto, čím větší, tím víc si sebou veze tlakovou vlnu, která s vámi zacloumá. Pokud jezdíte hodně, tak si s tím poradíte. Pokud málo, tak vás to může srazit do příkopu v horším případě pod kola auta. Je nějaká pomůcka pro řidiče, jak odhadnout tu vzdálenost 1,5 metru? Přece jenom za té jízdy se to docela těžko odhaduje, kde je ta bezpečná vzdálenost. Tak můžeme si tam něco představit třeba? No, já si představuju, že tam je osobní auto. To je ta nejlepší pomůcka. Když si představíte nějaký obyčejný osobák, tak má zhruba 1,50 m až 1,80 m, když budeme počítat nebo nepočítat zrcátka, tak si představte před sebou auto a v zásadě tím máte zaručeno tu bezpečnou nebo bezpečný boční odstup při předjíždění. Další pomůckou je, že když předjíždíte cyklistu, tak máte pravá kola na středové čáře. Romane, co tedy může s cyklistou udělat právě taková tlaková vlna, když řidič předjíždí cyklistů příliš blízko? Jaké s tím máte zkušenosti jako cyklista? Tak za ty roky jsem už párkrát měl to, že mě nějaký auto lízlo, kdy cítíte to zrcátko skoro na ruce a to není nic příjemného. Je to opravdu o tom, že člověk, když je vyježděný, tak to nějak ustojí, ale
není to něco, s čím by se chtěl potkávat, ale jde opravdu o to, že může jet babička pro rohlíky nebo rodina s dětmi a pak jde o to, že ta, když vás někdo mine takhle blízko, tak ta vlna může stáhnout toho cyklistu pod zadní kola toho auta, to asi myslím, že by nikdo asi nechtěl. My tady mluvíme o tom, aby tedy řidiči byli ohleduplnější k cyklistům, nicméně sami cyklisté určitě dělají řadu chyb při jízdě po silnici, tak jaké jsou ty nejčastější z vaší zkušenosti, Romane? Tak abych řekl, že cyklistů je spousta, hlavně hodně jich přibylo v poslední době a silnice jsou pořád stejný, provoz se za poslední roky taky zvyšuje, ale jde o to, že spousta řidičů není ohleduplných, ale i cyklistů spousta cyklistů je neukázněných, takže snažíme se zaměřovat i na ně, aby ta osvěta byla oboustranná, není to jenom na řidiče, ale i na cyklisty, že na tu silnici se musíme vejít všichni a chovat se na ní ohleduplně a respektovat se. Takže je to o tom, že ty velké skupiny opravdu, když budete mít 15 cyklistů a pojedou všichni za sebou, tak než je předjedete, tak to bude trvat strašně dlouho, takže když utvoří dvojičky a zůstanou u kraje, tak to auto je předjede v mnohem kratší době. Samozřejmě jde o to, že musí počkat na přehledný úsek a pak je předjet, protože když potká auto traktora na menší silnici, tak taky počká a nebude předjíždět do zatáčky. Pane Klimente, tak nám řekněte, co je vlastně cílem té kampaně? Je to pouze upozornit na tenhle problém, šířit tu osvětu, anebo je tam třeba i snaha nějakým způsobem ten 1,5 metr dostat do vyhlášky, uzákonit to, protože i takové iniciativy ze stran politiků vidíme? My jsme zjistili, že největším problémem není to nedodržování 1,5 metru, ale to, že v zásadě ani řidiči, ani cyklisti nevědí, proč by ten 1,5 metr měl být. A ta naše, tuhle chvíli, náš hlavní cíl je osvěta, opakovat, že by se účastníci silničního provozu k sobě měli chovat slušně, ať je to chodec, ať je to, teď jste možná zaznamenali, biatlonisty, co jezdí na kolečkových lyžích, cyklista, řidič autobusu, auta, že k sobě se potřebujeme chovat slušně a že cyklista je jeden z nejzranitelnějších účastníků silničního provozu. Takže to je v tuhle chvíli ten náš hlavní cíl, opakovat, najít nějaké porozumění, respekt vzájemný, a my v tuhle chvíli netlačíme na zákon, protože nejdřív musíte o něčem být přesvědčen, o něčem vědět, že to děláte proto, protože tím zachraňujete životy nebo zdraví, a teprve pak to dává do zákona. Až do 6. srpna mohou vaši kampani podpořit lidé taky v té crowdfundingové kampani. Pokud se vám podaří vybrat ty peníze, které jste si stanovili, tak chcete také údajně koupit trenažér v podstatě té tlakové vlny nebo toho předjíždění. Jak to přesně funguje? To je zajímavá věc. Jsou, bych řekl, improvizované trenažéry. My jsme viděli asi před týdnem, jak to dělají ve Venezuele profesionální řidiči autobusů. A tam je to tak, že posadí na cyklotrenažéry a 30 čísel až 50 čísel kolem nich projede autobus s 50 km rychlostí a více. To my bychom neradi dělali, i když je to samozřejmě obrovská škola. A my teď se soudními znalci spolupracujeme a rádi bychom takový trenažer vyvinuli tak, aby to bylo bezpečné, ale to je spíš na příští sezónu. Romane, možná ještě využijeme to, že jsme s vámi ve spojení, že jste si na nás udělal čas. Mluvili jsme ve zprávách, že se už znovu rozbíhá cyklistická sezóna, otevírá ji španělský závod Vuelta a Burgos za měsíc Tour de France. Jak to tedy s vámi vypadá? Trénujete teď nebo se už chystáte na nějaký závod vyrazit osobně? Tak já jsem strávil poslední 14 dní na soustředění v Luce s týmem a momentálně jsem zde taky, protože zrovna dneska musíme na antikovidové testy a jedeme si projet Strade Bianche, které budou v sobotu první worldtourový závod po Paříž-Nice, takže se chystám teďka na sérii dvou italských závodů a následně kritérium Dauphiné, takže ta sezóna konečně začne po dlouhé době. Včera jsme na kolem Burgosu viděli, že to bylo hodně hektický a všichni jsou natěšení, takže můžeme čekat, všichni jsme s takovým očekáváním, co tam v tu sobotu uvidíme a jaký ty závody budou, ale já pořád říkám, že se připravuju směrem k Tour, takže to budu dát určitě takovou přípravnou formou, abych vydržel až pak do Paříže, pokud na startu Tour budu. Říká Roman Kreuziger, my moc krát děkujeme, samozřejmě držíme palce a naším hostem byl i koordinátor kampaně 1,5 metr Alexander Kliment. Děkujeme vám oběma, na shledanou. Děkujeme, na shledanou.